A teď pozvu Jardu Cermana! Podle mýho vzhledu, ošacení a výrazu jste si už asi všimli, že mě je všechno jedno. A já svůj čas trávím v Brně, proto je mi všechno jedno. Po barech. A díky tomu vyslechnu strašně moc konverzací lidí třeba od stolu nebo na baru. A i když mě je všechno jedno, tak jsem zjistil, že ještě furt můžu dávat lidem rady. Oni teda jako lidi neposlouchají, protože to je taková přirozená věc lidí, že ty rady neposlouchají. I Kurtu Cobainovi jeho máma říkala, nehraj si s tou pistolí, ale tak, jak to tak bývá, že jedním uchem tam, druhým ven. Já tam nejradši právě poslouchám lidi, kteří mají rande. Tam především teda muži dělají strašné chyby. Jedna z těch takových těch hlavních chyb, který muži tam evidentně mají, ještě žen se strašně bojí. A to je úplně zbytečný, a to je první rada. Jako muži se nemusí bát žen. On je totiž jako se zvířatama trochu. No, ženy se vás mužů bojí mnohem víc, než vy jich. Je to jako s drobnou zvěří. A ty ženy tomu mají velmi dobrý důvod. Protože z každého druhého chlapa se vždycky vyklube nějaký násilnický kreten. Teď asi říkáte, Jaro, to je nějaký feministický keci, ty jsi asi feminista. Ne, nejsem. Vůbec ne. Jako proto feministky se ani nemusí bát, že bych třeba řekl něco šovinistického teďkom, protože téma rande pro feministky není, že jo? Nikdo nikam nezve. Další věc, kterou, a to se děje hodně mužům dneska, protože od té doby, co třeba zrušili mučení, nevolnictví a další věci, tak muži mají pocit, že třeba videohry jsou zábava i pro druhý pohlaví. Ne. Nejenom pro druhý pohlaví, ale pro nikoho. Když se vás holka na rande zeptá, a co třeba takhle ty rád děláš, tak když řeknete, já třeba rád hraju videohry, tak jste už prohráli. Jak jde takhle to lidstvo a ty geny se předávají, tak vaše ne. Pak o těch videohrách začnete mluvit, že jo, vždycky. Ne, ale třeba fakt, ty si myslíš, že to je pro děcka, ale ono vůbec není. Ty hry mají velký a komplikovaný příběhy. A ta holka na vás tak jako nedůvěřivě kouká, jako na dementa samozřejmě, protože to, co říkáte, je dementní. Videohry jsou pro děti. Viděla to vaše máma, viděla to váš táta, ví to i tahle ta holka. I vaše děti s vámi budou smát, když jako starý chlap budete hrát, protože jste dementa, neumíte to potom. Říkáte, ne, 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 a třeba ta hra, ten Mass Effect, to má čupr příběh. Počkej, já ti ho vysvětlím. A už je to konec, protože jedno, co říkáte, jestli to říkáte správně nebo ne, jediné, co ona slyší, je, je to o galaxii, kde všichni hledají bim-bam-bum. A je tam rasa zablborbů, kteří musí společně s kvíblborby to bim-bam-bum získat. Ale lidi, jejich hlavní hrdina se jmenuje zim-bam-bam-bam-bum. A ona vám třeba řekne, no, to je hezký, ale takovým tím tónem, jakým rodič říká děti s daným syndromem, když vidí jeho výkres, že jo, jako. S lítostí, jako s hlubokou lítostí, to vlastně říká. Další jsou taky ty tři klasické věty, které nesmíte říkat. To takom platí i pro ženy. Jedna je pro ženy, dvě jsou pro muže, protože muži prostě se tomu sice smějou, ale oni říkají víc píčovin. Když ženě řeknete, víš, ta doba je taková divná, vymknutá z kloubu. Holky hlavně koukají po hajzlech a borcích z posilovny a nikoho nezajímá, co je tam uvnitř. Prostě my, hodní kluci, to máme těžký. Jinými slovy říkáte, jsem dement. Jsem slizkej dement, který si nikdy nevrznul. A jediný, kdy na mě sahal s nějakým sexuálním úmyslem, byl strejda. A i toho to omrzelo. Protože jsem si to užíval a jemu došlo, že z nás dvou se víc divnej ten já. Na což žena často opáčí jako, no, třeba později v té konverzaci. Víš, já teď ale nechci vztah. Já už jsem z toho byla a já si chci trochu užívat. Chci trošku dobrodružství, chci tu svobodu. Chci pít život plnými doušky.
Díky Jirásku, ty vole, to je prostě jako nádhera, opravdu. Co tím vlastně říká? Víš, já jsem se v určitém bodě svého života rozhodla, že budu pračka na čuráky. Umím vyždímat. Jde to pak dobře vyželit. Barevný, bílý, je to jedno. Cokoliv, co... Prostě tak chodím a dělám tohle. A jednou jsem opravdu byl svědkem, a to jsem... To když někdo z vás řekne a třeba uslyšíte někde vzadu v hospodě, to jsem já. Tak říkal, víš, já nevím, proč mě... Třeba oni tak nemají moc rádi. Já nevím, proč prostě proč mě jdou. Já si myslím, že mi trochu závidějí můj úspěch. Přece jenom jsem personalista v call centru. No. Jinými slovy tím říkáte, jsem arrogantní kokot, který má hlavu zaraženou v prdeli tak hluboko, že si myslí, že slovo sebereflexe je nějaký cvičící přístroj. Když jsme o těch povolání, tak je dobrý říkat pravdu samozřejmě až na některé případy, což je třeba ten personalista v call centru, že tím na někoho dojem neuděláte. Kdybyste se zeptali tisíce lidí, tak proti nich tisíc lidí vám na otázku, co je nejzbytečnější povolání na světě, řekne přesně tohle. Nebo pokud třeba děláte v nějakém think tanku o nějaké Evropě v hodnotách, tak je lepší třeba říct, že vysláváte hovna z kanálu. Jako, že, tak aspoň navodíte, že jste poctivý člověk, který něco to opravdu dělá, pomáhá třeba lidem. Protože jsou jenom dva druhy lidí a jenom ty jedni si vrznou a ty druhý ne. Ti, co hovna vysávají a ti, co je celý život říkají. Děkuju, nashledanou.